Je to dobrý? Asi jo. Tak, sice nevím, do čeho si utře slzu, protože tohle bude těžký. Ale je to tady. Myslím si, že tohle nikdo z parku nečekal, ale prostě tento moment musel přijít. Jedná se tady o to auto teda, o šestku. Mám k tomu takovouhle krásnou cedulku a bude teda na prodej. Já jsem se k tomu odhodlával hrozně dlouho. Nedával jsem to ani na bazoš, prostě tady na ty servery. Zvolil jsem takovouhle formu, což mi přišlo jako nejlepší, protože možná bych to měl jako nabídnout nejdřív jako vám, kdyby eventuálně o to někdo měl zájem. Takhle z lidí, kdo na to koukají a sledují moji tvorbu, protože to bude jako asi pro ně mít jinou trošku hodnotu, než pro někoho úplně, kdo to třeba nezná. Dokážete to třeba i ocenit jako tu práci, kterou v tom jsem jako nechal a ten čas. Takže jako rozhodl jsem se to prodat z toho důvodu, abych se mohl posunout dál, zase postavit něco jiného, i když to bude trošku jako těžký tady potom něco jako stavět, protože tohle si myslím, že je jako na dobrým levelu. Prostě abych se mohl posunout dál, tak bych jako chtěl trošku něco jináčího a zase splnit si opravdu ten sen, který jako mám už x let. Kdo to sleduje zase další dobu, tak ví, jako o čem mluvím. Jsou dvě auta, které by se mi líbily už jako mnoho let. Potom bych chtěl jít jako. Ale abych se k tomu dostal, tak musím prostě prodat tohleto a možná ještě jedno auto. Jo, a samozřejmě něco došetřit. Není to úplně levný. Takže tohle by bylo tak na úvod a chtěl jsem vám to vlastně celý ukázat, což jsem taky nikdy jako neudělal. Doufám, že se vám video bude líbit a že to třeba někdo z vás by si odvezl. Asi nejdřív by bylo vhodné říct jako nějaký základ o tom autě. Je tam teda 2 litr TFSI. V základu to má 173 kW, což je 235 koní, jestli se nepletu. Teďko je to nasoftěný na 307 koní. Byl jsem teda na ten soft, já jsem k tomu byl takovej jako nerozhodnej tady v Česku jako vůbec něco dělat. Takže jsem jel, jestli to bylo 500 kg, mám dojem do Německa, je to v Herbornu, dělali to VFT tuning. Když tak jako to vám všechno ukážu, má i ten graf, všechno tohle, co to k tomu je. Takže ty mi to nasoftili vlastně přímo na to auto, dělal se test, aby to sneslo turbo, spojka, jo, a takovýhle věci. Říkal mi, že když tam upravím nějaký věci, dát palivovou pumpu, ještě třeba spojku jako udělat a tohle, tak je třeba možno se dostat na 380 jako sání samozřejmě a takovýhle věci, to já jsem nedělal. Takže těch 307 mi úplně stačilo na to, aby tam šly vlastně to, co já jsem chtěl. Ten vypínatelný, upozorňuji, vypínatelný pop and bangs, je to vlastně ve třech fázích to jde. Je to úplně vyplý, jsou tam nějaký menší rány, jakože to jde při té deceleraci a potom jsou jako velký, že lítají takovýhle plameny jako jo, z toho. Takže pro mě bylo podmínkou to, aby to šlo při té deceleraci vypínat, protože když člověk jede po dálnici, je to prostě nepříjemný, když ubere, jo, nebo před policajtama i já takhle, tak jsem to chtěl, jako, aby to mělo trošku jako smysl, jo, vždycky to upravovat takto auto. Proto je to teda originálně bílý to auto, jo, kdo to neviděl, tak je to originálně bílý, je to ta základní ta barva, která tam šla. Každý snad GTIčko je bílý, jako mi přijde tady v těch šestkách a tohle. Takže já jsem se to snažil vlastně dělat tak, celý to auto stavět, abych nenarušil jako celý to auto, jo. Proto já jsem do toho neřezal, nikde jsem tady třeba ty lemy a to, tak já jsem to nezaválcovával, nic prostě, aby to všechno šlo vrátit do původního stavu. Což samozřejmě k tomu všechny ty díly, co jsem z toho vyndal, jako je vejfuk, downpipe a takovýhle věci, i kola k tomu mám originál z té Jubiny, ty Gleny, Watkinsy, takže to všechno jsem si nechával a samozřejmě to dám k tomu autu, samozřejmě i podvozek, protože tam je DCCčko, což je adaptivní podvozek, který vlastně máte mody, tak to všechno k tomu mám k tomu originál pružiny, ty, co tam byly jako z výroby, ta vejška, pak k tomu mám ještě jako pružiny snížený od Aibachu, takže to k tomu taky samozřejmě všechno dám. A takhle já jsem k tomu přistupoval, aby opravdu
to mělo trošku smysl, jako když to třeba někdo rozhodne se sloupnout, tak aby tady nebyly nikde nějaký, jo, hodně lidí si myslím, že se bude bát, co je pod tou folií, ale to auto, já když jsem ho přivez, já jsem měl asi 2 měsíce, tak tady ze zadní části to tam můžem mít, nedobrzdil to pán do mě. Takže to samozřejmě je zaznamenaný, mám to i na focení, takže vám to všechno ukážu. I takže je tam záznam, že to bylo tady na ten bok jakoby bouraný. Odnesl to vlastně nárazník, který je původní, jenom jsem to nechal tady dovařit, je vlastně to bočko. A ten je opravený, je to normálně dolakovaný celý, jo, aby to pro tím bylo, když to fakt někdo sundá, tak aby to bylo v pohodě. Ale tady vepředu zase, když se dostaneme sem, tak tady byly samozřejmě sekance od kamínku, takže to jsem vzal 2 litry, tuším, jestli si pamatuju, tak jsem to zbrousil, aby to prostě pod tou folií, aby tam nebyly jako nějaký velký rejhy, ale stejně to prostě někde jde vidět, takže kdyby to někdo chtěl sundat, tak ta kapota stejně tak či tak prostě je na lakování. Jo, takže to říkám jako, aby bylo prostě jasno, že to tak tam nějaký vady jako takhle pod tím jsou na té kapotě, co se týká kapoty. Protože ta byla stejně zesekaná, jako jo, takže to by se muselo nechat polakovat. Jinak teda je na tom folie od Innozeteku, je to ta Kaki Green. Zase x lidí prostě k tomu přišlo, nevědělo ani, že to je folie. Je to, myslím si, od kluků jako hodně dobře natažený. Takže všude to drží, teďko to bude skoro rok. Teďko to bude skoro rok, co jsme to natahovali. A myslím si, jako, že na tom není co jako vytknout. Je na tom samozřejmě zase od Honzy, mi tam dělal keramiku na tom. Takže to je přímo na PPF, na ty folie, takže to na tom je daný. Udržuje se to jako velice dobře. Prostě stačí to kolikrát jenom stáhnout fakt jako vapkou. Já jsem to co nejmíň jako máčel, staral jsem se o to těma detailerama a takovýhlema věcma. Takže se to vyživovalo, je to furt na tom a říkám, to auto nestojí venku, jo, je to prostě zavřený tady a vyjedu s tím jako na víkend, nebo když se jelo fotit, nebo někam se jelo na sraz, takže jinak to auto jako nejezdilo za mě, já jsem s tím najel taky jako docela málo. Což se dostávám k tomu, že na budíkách je nějaký 152 km, 1000 samozřejmě, 154 dokonce, pozor, protože jsme byli ve Wortu, byli jsme s tím ve Wortu tady si řím, takže to má něco najeto, ale tady na ten motor si myslím, že to je v pohodě. Měl jsem sundaný i vlastně tu vanu, tam je ten sadcí koš, takže to jsem všechno pročistil. Pán měnil oleje, jako v Německu, co to měl přede mnou, to byl takový starší pán. Měnil v tom oleje, byl tam dávaný likvy moly, v čem pokračuju. Já jsem to měnil teďko, hele, vlastně než jsme jeli do Wortu, tak jsem to měnil zase. Já, jak jsem to přivez, tak se dělal olej, potom teďko, takže to mělo na to 0-0 nic de facto a dělal jsem to, takže tady na tom u těch TSIček se nevyplatí šetřit, na těch volejích myslím si, že je potřeba jako to měnit často. Jinak to auto teda je úplně v plný výbavě, co šlo navolit. Jo. Opravdu si myslím, že je to mála ze 6, která má úplně všechno. Má to dokonce i tažný zařízení, který je nepoužitý vzadu. Jo, má to střešní okno, sedačky, které tam jsou, to jsou ty příplatkové, ty jsem teda dokupoval, protože to mělo látkový ty károvaný, takže ty jsem z toho vyndal a koupil jsem ty příplatkové s těma plástvema. To tam chybělo do té plné výbavy, jinak tam má úplně všechno, co šlo. Je to v manuálu, někdo může chtít DSGčko, bohužel tady je smůla, je to v manuálu, ale myslím si, že jak DSGčko, tak i ten manuál má něco do sebe. Jo, je to prostě o tom, kdo co asi preferuje, ale já jsem původně chtěl DSGčko, ale nějak mi to s tím manuálem vůbec jako nevadí. Myslím si zase, že je to takový víc, jako že z toho člověk má požitek jako takový racovej, jo, když si řadí s tím klackem a to. Takže takhle. Jinak tady, když půjdeme teda zase dál, tak samozřejmě tady jsou vidět koláž, jo, nějaký. To jsou rotiformy OZR, ty jsem kupoval taky jako nový, byl jsem proto v Německu. Ty jsou v antracitu, jsou na tom gumy ještě jako s těma, ty jsou jako de facto nový. Opravdu jsem s tím jako nic moc nenajel, jenom fakt na srazi a to Rakousko jsem jel. Potom, co tady je dál, tak je celý ten kit. Pod tím vlastně jako jsou tady Prahy, tak to jsem si všechno vyráběl. Takže si myslím, že na těch autech to nebude, 100% ne na tý 35, ten přední, to jsem si dělal jenom sám podle sebe.
jak se mi to líbilo. Takže to je takhle. Vlastně kopíruje to celý ten nárazník, protože ten Maxton mi prostě nevyhovoval. Jinak tohle je nalitý v barvě, blesklý, černý, to taky nebylo. Jo, je to celý sladěný do toho žluta s tou černou a s tou kaki barvou. Ještě co mě napadlo, to jsem chtěl dělat, nedostal jsem se k tomu, ale jestli to někdo nebude chtít, tak to udělám asi žlutý světla, závodnický, jako na Le Mans. Jo, tady se mi k tomu docela líbilo. Potom co tady? Hele, tady to jde vidět, třeba je to úplně sfouknutý na zemi, na tom airliftu, a třeba tady to jde vidět, ono by to šlo ještě níž, kdyby do toho někdo říznul. Jo, do nosníku. Já nejsem zastánce toho, aby se u takovýhleho auta do toho řezalo, protože mi to přijde jako nesmysl, hlavně zničíte prostě to auto, podle mě. Takže to jsem do toho neřezal, takže to už pak je na každém z vás, jako, nebo na tom, kdo si to jako koupí, jestli si to řízne nebo ne. Za mě prostě jsem to neřezal, jo, přijde mi to škoda. Protože ono by to pak samozřejmě zalezlo někam sem, protože tam se opírá poloosa nebo nosník. Tady se dostáváme k té zadní části, tady zase je celý vylakovaný ten splitter jako zadní a difuzor, nebo tady ty nástavce a difuzor. Takže to je takhle, to jsem si taky dělal vlastní tvar, všichni asi viděli na těch videích, kdo to sleduje. Je tady jiný laďák, já jsem sem kupoval ještě před Wortem v létě, jsem kupoval Bull X, takže tady je Bull X celý. I ty koncovky jsem nechal originál, chtěl jsem je měnit, ale nechal jsem je zatím, takže to už pak je taky, abych sem dal, teda když bych si to nechával, tak bych sem dával větší. Jo, jinak to jsem neřekl, vepředu je značka na magnet, tady vzadu je to tady na těch držákách. Tady se zase dostáváme k tomu, nešlo mi to otevřít, samozřejmě má to parkovací kameru, jo, senzory, má to i to parkování jako samo. A tady potom je vlastně mozek celého toho vzduchu. Takže je tady takováhle zástavba, je tady z Porsche jako koberec, co jsem dělal celý. Ale přemýšlel jsem zase nad tím tak, aby jste si dostali k rezervě, takže takhle si dostanete k rezervě. Protože pak jako zvedat tohleto monstrum úplně není nic příjemného. Takže takhle, je to teda na 3P od airliftu, má to dva kompresory, to vám neřeknu, kolik to má výkon, to fakt nevím, ale je tam 3P, to si ukážeme vepředu, kupoval jsem dokonce i k tomu, aby to sedlo místo popelníku, takový plastík za 4,5 tácu, což jsem byl úplně makovec, jo. Takže to jsem úplně jako neto, ale jinak tady v kufru teda asi není co už a ze zádu. Ještě bych chtěl odstranit teda ten stěrač, to mi tady teda vadí, to je takový odsásek. Takže to ještě možná odstraním. Má to tady to lízátko, není to od Maxtonu teda, ale má to takovýhle to, nebo tu otrhovou hranku. No, samozřejmě tadyhle ty samolepky, co jsou tady, ty žlutý, tady logo a to, tak to se dá všechno sundat. Můžu k tomu dát asi i ten návrh jako celý, kdyby si někdo chtěl s tím pohrát trochu jinak, tak je možno si to potom nechat někde udělat a tak, takže to k tomu dám. Takže tady jsme teda v interiéru, nejvýraznější za mě jsou teda ty sedačky, které tady mají vlastně 35, jo, tak ty edici, jsou prošívaný červeně a mají teda vzhor té alkantary nebo té broušený kůže takhle v těch plástvích, to za mě bylo prostě must have. A hlavně teda i jsou ty plástve v tom dekoru, taky měla 35 jenom. Má to obšívaný ten volant, to měli myslím, že GTIčka, teď se nejsem jistý. Jo, potom tady je tady samozřejmě navigace, má to dvouzónovou klimu, vyhřívaný ty sedačky, tempomat, multifunkční volant, možná tady na něco zapomenu, má to parkování, který samo zaparkuje, to jsem nikdy neskoušel. Má to příplatkový audio, Dynaudio. Takže to tady je, pak tady je, si zabereš, to je ten držák toho, ty jednotky toho airliftu, toho ovladače, takhle, za 4,5 tácu, to jsem byl fakt makovec, jako jo. Ale vypadá to zase hezky, je to prostě originál a tak, takže k tomu airliftu to si pak ukážem, kdo to nezná, jde to ovládat přes telefon třeba, nenarušuje to žádnej jako ráz toho interiéru, že dává to sem třeba, nebo tady,
zase přijde to o nápoják, takže to jsem nechtěl, že jsem opravdu se snažil nad tím trochu přemýšlet, aby to bylo co nejlíp jakoby používatelný furt to auto, protože mi přijde, že kolikrát ty lidi to stavějí tak, že to auto je pak nepoužitelný normálně. Jo. Takže myslím si, jako že to auto je ve velice hezkém stavu, jak zvenku, tak vevnitř. Samozřejmě tady je lehce ta sedačka, jak to má to boční vedení, tak je jako lehce spadla, ale není to prodřený, tak už je jako v hezkém stavu. Takže on, kdyby to někdo chtěl mít fakt vyloženě jako nový, tak koupí ten podsedák, vymění to a i tady ta bočnice je fakt hezká, jako není to ani v těch tady jako špatný. Takže takhle, přemýšlím, co dál ještě říct. Černá stropnice, to je základ, samozatmovací zrcátko, takovýhle blbosti to vás asi zajímat nebude. Má to prostě fakt plnou výbavu, co šlo. Jako. Teď, když to vidím ještě, než se dostaneme k tomu podvozku, tak to má samozřejmě Bixenony s ledkama. Jak vzadu, tak vepředu. Jo, to jsem ještě neřekl, protože to ty šestky kolikrát taky nemají. 35 to měla jako v základu, ale ty GTIčka normální to tak jako není úplně. Takže má to takhle nové aplikaci airliftáckou, teď je to nafouklý na ten režim, který mám jakoby, abych byl vejš. Můžete si to nastavit na 8 režimů, vlastně tam jde nastavit 8 nebo 4, 4 režimy, teď se nejsem jistý. 2, 4, 5, 5 jich tam je jízdní ještě. Takže ten máte ve prostřed, takže si můžete nastavit takhle ty režimy, když vyjíždíte třeba z garáže, nebo když přejíždíte ty zpomalováky a takovéhle věci, tak si to podle toho nastavíte a můžete to mít uložený, pak si tady zmáčknete vlastně to, co chcete, auto si jede dolů nebo nahoru. Samozřejmě ta jednotka si všechno řídí každý kolo zvlášť a musím teda říct, že to funguje bravurně. Je tam komplet celý airlift, není to jenom o jednotce, ale je tam i ten podvozek, který jde stavit ještě ve 30 stupních, jako v tuhosti. Teďko já mám dojem, že to mám na 25, takže je to takový tvrdší a tolik se to nehoupe, ale takhle mi to vyhovovalo, takže na tom jsem jezdil. Každý pak si to může doladit, je to úplně jednoduchý, jsou tam takový otoční kola vzadu, takže tím a potom vepředu tady vlastně na kloboukách nebo v tom klobouku je ještě možnost si stavit odklon o 3 stupně, buď tam nebo zpátky. A plus tam je teda ze zhora takový červík a tím si stavíte v klikách jakoby tu tuhost. Takže to je takhle. Takže když si to tady přeto, tak to mám jako v autě, ten ovladač. A když to zmáčknu tady dvakrát, by si to mělo nic. Jo, tady. Teď se to snížilo. Jo, každý to kolo si můžete ovládat zvlášť. Teďko to úplně sjede. Samozřejmě i na druhé straně. Tak a je to úplně dole. Můžete si tady přenavolit jakoby ty režimy, takže tady je jeden, druhý, třetí, čtvrtý, pátý, měl jsem pravdu, je jich opravdu 5. Tady je ten jízdní, ale já si myslím, že oni, jak tam jsou dva kompresory, takže to budu muset nastartovat. Což si můžeme taky poslechnout, abyste slyšeli, jak to zní. Je to takový dunivější, ale jo. Takže zase. A už se zvedá. Takže když budete chtít mít masírku u Teska, když budete nakoupit, tak hele, si to tady zmáčkneš, ono to sjede. Jo, nebo to může jít nahoru. Nevím proč tady. Jo, dá se s tím hrát takhle. No, takže takováhle zábava s tím dokáže být. Ten airlift je fakt dobrý a mně se na tom jezdilo fakt dobře, jako na další auto to budu chtít taky jako 100%. Když to budu snižovat, tak už jedině tohleto, jako fakt to je sakra rozdíl, jako od těch podvozků všech. A je to i pohodlný, jako když si to dobře nastaví člověk, tak je to fakt jako hodně pohodlný. Takže toho bych se vůbec nebál a tak nechám to takhle na normální ty jízdní,
té velikosti a ani jsem neotevřel vlastně motor. Takže to můžem taky. Když už je to zapnutý. Takže s motorem tam jsem nic nedělal, to jsem říkal, jenom ten soft. Je to všechno udělaný na ty původní jako díly. Je tam K04, originál, turbo. Je tady vlastně jenom ten nasávač. Jako. Jinak jsem zase nechtěl přicházet o ten kryt. Řešej to tak, že to tuším dávají z TTčka nebo jak, ale to jsem nedělal. Jo, jinak tady k tomu jsou všechny ty kryty, já to jenom mám venku, protože to bylo tady schovaný a měl jsem baterku venku z toho. Jinak to všechno samozřejmě k tomu je, i ten originál box, všechno tohleto. Tady jak jsou ty, ta pumpa nebo takhle, já tomu ani pořádně jako nerozumím, ale měnilo se to, takže to je vyměněný jako preventivně a takhle, jinak to je jako hezký, čistý, všechno. Já si tady na tom zakládám, já to nemůžu mít špinavý, no. Takže to je takhle. A co jsem ještě chtěl říct? Jo. Hele, vejfuk, to asi nepůjde slyšet. Já bych si to tady musel odpojit. Takže to je takhle. Nevím, jestli to jde slyšet nebo ne, ale je to takhle. Když to prošlápnu, tak to pak dáme teda. Nebudu to prošlapovat úplně, protože samozřejmě je to studený, ono to chvilku trvá, než se to ohřeje. Takže jenom tak na ukázku, jako možná to tam prskne do toho trošku nebo ne, ale já nevím, jestli máme nějakou fotku nebo něco, ale fakt z toho lítají jako takovýhle lišky, jako jo. A je to fakt rána, jako fakt je to rána. Takže tak, teďko to dělat fakt nebudu, protože to není ohřátý a byla jenom ta první stage, a tu druhou dodávat nebudu, jo, protože to fakt, jako se to musí lehce vytočit na dva a není to bohřátý, jak jsem říkal. Tohle je ta první, jo, pak se to dá tady vypnout normálně a je to normální auto, takže pohoda. Takže teďko se dostaneme k té nejzajímavější věci asi, a to je cena. Ale ještě předtím, než jí řeknu, tak bych chtěl jenom říct, že bych byl rád a ocenil bych hlavně od vás to, od těch zájemců potenciálních, já nevím, jak se to říká. Potenciálních. Tak, aby se ozývali fakt jenom ty, jako který o to mají opravdu vážný zájem, že by přijeli a koupili to. Ne prostě ty, co se v tom chtějí projet. Opravdu bych chtěl, aby přijel vážný kupce, aby byl schopný i to zaplatit, samozřejmě. Jo, pak není problém to teda vytáhnout jako ven, sví se v tom samozřejmě, když bude zájem opravdu jako velký s tím, že by si to chtěl odvíst. Jo, nemám s tím problém, ale samozřejmě, jestli budou sněhy a takovýhle má to letňáky na sobě, tak jo, zase v rámci možností. Takže ta cena, když jsem si to spočítal všechno a tohle, tak je 570 tisíc, to, co já bych za to chtěl. Samozřejmě s tou cenou se dá různě hejbat, jo, tak nebo tak. Takže rád bych to prodal jako celek, jo, dal bych tomu samozřejmě všechny ty věci, co jsem říkal, ty, co z toho mám, ty originál, tak bych to dal k tomu. Plus ještě, já nevím, tamhle, jak jsme fotili tady s Jiřím, samozřejmě nějaký plakáty, tak tohle to mám k tomu i vlastně prospekt, normálně dobovej k tomu, z toho roku 2012, kdy to vyjelo, tak k tomu mám prospekt i ceník, jako všechno, tohle tak to k tomu dám. A no, jsem si jistý, že tady bude plno komentářů, že je to drahý, že jsem se zbláznil, spadnul jsem tamhle z višně a tadyhle z toho, ale prostě natolik já si to auto cením. Samozřejmě normální člověk, kdo se v tom pohybuje, stavěl nějaký takovýhle auto, tak si dokáže spočítat, na kolik co zhruba vyjde. Jo. Kola, folie, ten polep jako celý, bejfu, kolik stojí, jo, nějaký ten soft na tady ty auta, to není prostě, že přejdete tady Kláďovi do vesnice a on vám to tam čipne, že jo, na kompu.
Takhle se to prostě dělat úplně nedá, protože je to přece jenom benzín, stačí jiná hodnota, zahoří to a to úplně asi nechcete u takového auta. Tohle k tomu, prostě ten podvozek taky, další věc, to prostě, aby to fungovalo, prostě stojí to peníze. Takže taky, to, ty ceny jsou dohledatelné, kolik to stojí, takže by voko, kolik stojí 35 na internetu s takovýmhle nájezdem, s takovouhle výbavou, jsem si asi jistý, že ji jen tak tady u nás nenajdete. Potom, když si připočtete ty úpravy k tomu, tak stejně prostě budete na takovýhle částce. Takže tolik k tomu, no. Já budu rád, když si to odveze opravdu někdo, kdo to ocení. A hlavně, že to neuvidím pak někde rozšmelcovaný, někde nebo tak, jo. Já vím, že mi to může být jedno, když mi za to dá někdo peníze, jaký za to chci, ale přece jenom to je nějaký čas, nějaká práce, jo, a vložil jsem do toho kus sebe zase, protože jak jsem to navrhoval a tohleto celý si sám, tak jo, je to prostě, mám k tomu nějaký vztah už trošku, ale zase, jak už jsem říkal na začátku, cítím, že se potřebuji posunout dál, naplnit si trošku jakoby svůj sen, který už mám x let a zatím si chci jít, protože teďko, jestli si to nesplním teď, někdy jako v pár letech, tak následujících, tak asi už nikdy, no. Takže zatím si jdu a abych si to mohl splnit, tak musím prodat tohleto. Takže ozvěte se mi, kdo bude mít vážný zájem, e-mail nechám dole pod videem, potom se dohodneme jako detailněji a tak, samozřejmě nějaký info, když potom budete chtít slyšet, nebo to tak předám číslo, jo, spojíme se, řekneme si tohle, tamhle a takhle, no. Že to by bylo všechno pro tohle video a já to jdu obračet. Takže ahoj. We full of life, you keep the change, they hate and say we went and change, I stay the same, you must be blinded by the love.